Právě se nacházíme v Krkonoších, a to konkrétně v Malé Úpě. Kousek odsud leží nejvyšší bod České republiky Sněžka. A zároveň malebný penzion, podél kterého protéká řeka Úpa, a kam vás nyní zveme. Tato 200 let stará roubenka má opravdu zajímavou historii. Původně byla postavena pro lesníky, dále byla vedena jako pekařství. V roce 2008 si prošla nákladnou rekonstrukcí. Nyní slouží jako penzion k celoročnímu užívání. Jakýkoliv jiný investiční záměr s vámi probereme a rádi vám s tím pomůžeme. Na aplikaci Booking má penzion hodnocení neskutečných 9,3 z 10. Zároveň je to také ideální domov pro milovníky letní turistiky, cykloturistiky a zimních sportů. Zastávku autobusu a skibusu máte hned u domu. Tato unikátní nemovitost o podlahové ploše 580 metrů čtverečních se skládá ze dvou nadzemních podlaží. Nabízí 8 komfortně zařízených pokojů s vlastní koupelnou, z nichž jeden pokoj nyní využívají majitelé. Dále obsahuje relaxační zónu se saunou, lyžárnu, jídelnu a restauraci. K nemovitosti rovněž náleží terasa a dvě prostorné garáže. Pozemek o celkové výměře 865 metrů čtverečních disponuje dostatkem parkovacích míst, která majitelům nemovitosti po celý rok generují zajímavý zisk. Okna penzionu směřují primárně na řeku Malou Úpu, ke které máte vlastní přístup. Stálá klientela se na penzion vrací díky skvělé atmosféře a ideálnímu umístění nemovitosti. Skvěle zaližovat si můžete v Malé Úpě, v Peci pod Sněžkou či v ski areálu Černá hora. Upravené běžkařské trasy, ski alpinistické trasy, cyklotrasy jsou přímo u objektu. Si toužíte splnit sen o vlastním bydlení na horách? Nebo hledáte unikátní investiční příležitost? Pak navštivte naše webové stránky. A my tu zatím na vás počkáme. Budeme se těšit na prohlídku s vámi.